prosím. Tady jsme loni snad ani nebyli. Ne, to si jenom nepamatuje, Žardo. Ty, my jsme věze, to bylo dobrý, no to je, jaký jsem vám zdravil, že Jarda, že byl tak šťastný. Tak nám říkal... Tak nám říkal... Co tu labe, tyklo to, tyklo to? Aaaaaj! Vážně, možná teda teď vážně. I Jarda se trošku zastyděl, protože věděl, že to minule přehnal. Protože třeba zrovna u Jardy to platí. Každý z vás má v sobě dva vlky. Jarda, ten má jenom jednu, totálně jenom jednu. Já mu kolikrát bych chtěl půjčit bych mu chtěl. Jarda ne, ten je tvrdý. Jarda není tak tvrdý. Můžeme vlci v nás! Právě jeden indiánský příběh, samotný země vzdálený, neběže koně prérií, modlý šaman v rukovi, vyprávě příběh o boji, o věčném boji vlků hlas, celý nezastaví čas, žádný zamčmas. Chlapec se dlouze zamyslel, že to ty znáš odpověď, který si vlků vyhraje. Jestli víš, tak odpověz, šamotný chlap se odnímá, uladí a pomíná, vždyť já ti to chci říct, vyhraje ten, kolik víš, až maj. Nesem sobě je závist a skutek, žádnost máš pod nos, píchu přímoc než a hlubost. Kdy se jmenuje dobro, je na věšný lásku a radost, na tím je